Ahoj. Možná to vypadá, že jsem byl u Vietnamce na čorce, ale není tomu tak. Dneska si vyzkoušíme, jestli se mi do pusy vejde 60 žvejkaček a jestli z nich půjde udělat bublina. Jdeme na to. Jako zatím největší oprus se zdá být to rozbalování. ...60 žvejkaček, 1 huba. Vzhůru do orální apokalypsy. Zatím dobrý. Jedna půlka, druhá půlka, dobrý tak. Jo, už jen to mi tak připomíná. U zubaře od Lizek. To hnusný. To je to hnusný. No, jsme zhruba v půlce. Jenom se zkusit slibovanou bublinu. Tak to je gastropolnost, jo. Bublinu dávám. 5 jde čistě o to. Kolik tohohle hlincla se mi vejde do huby. Teprve teď je polovina, ty vole. On to je hry, ty vole. Tak to dnes je vetřelec. Podívej, to jsou kolegové. Já jsem vaše matka. 55 žvejkaček, jedna tady ještě takhle zůstal nedožvejkaná. Tak dávící reflex zapůsobil, jen díky tomu se tam nevešlo těch posledních 5.